13. ročník otevřených sklepů v Hruškách byl ve znamení krásného počasí, vynikajících vín a dobré nálady lidí, kteří se často na tuto akci vrací. Do Hrušek nás přivedla parta kamarádů před pár lety, který jsem začal jezdit a říkali, že to je výborná akce, proto jsme se rozhodli, že to zkusíme taky. Neodolili jsme, jezdíme sem pravidelně a je to pro nás výborná příležitost chutnat perfektní moravský vína. Hlavně i v té partii je to obrovská možnost se odreagovat. Takže my tady víkend zažijeme, prostě máme tady skvělé ubytování, takže jsme naprosto spokojení a rádi se sem vracíme. V Hruškách pořádáme otevřené sklepy 13. ročník, my jsme jedna z mála obcí, která s ní začínala, i také Velké Bílovice, ty začínaly dávno po nás. Organizujeme to vlastně v rámci svazu zahrádkářů, ale združujeme tady vlastně vinaře, jak ty, které se s tím živí, i ty malovinaře, které to mají jako hobby, které to dělají jenom pro své přátele. A je to taková velká partie tady, jak těch velkých vinařů, které spíš trošku podporují těch malých vinařů, že samozřejmě ten malý vinař toho tolik nevyrobí, neprodá, ale ty velký vinaři zase z také sociální sítě podporují tady ty vlastně menší vinaře. A je tady jako velká dobrá parta těch vinařů a říkáme 13. ročník o tom svědčí. Kolik sklepů se letos zapojilo? Letos se zapojilo 18 sklepů. Jo. Jeden sklep tady zemřel, jeden drží zřejmě smutek, jo. Takže je nás teď otevřených 18 sklepů, je to ve dvou lokalitách, tady vlastně ta hlavní, tady ta sklepní a pak ještě tam za hřbitovem, tam je taková menší sklepní oblast, tam je asi 6 sklepů otevřených, jo, takže aby to měli ve vlastních sklípcích, aby se nemuseli stěhovat sem do této lokality. Počítám vždycky, když je 500 lidí návštěva, tak říkám, je to dobrý, jo, když je dobré počasí, byla tu 600-650 víc lidí, samozřejmě, že zaprší, tak ta účast je slabší, kolem těch 400, ale po 400 jsme nikdy neměli, což na tuto vesničku a na tyto vinaře úplně stačí. Obec Hrušky byla jedna z prvních obcí, kde se otevřené sklepy začaly pořádat. Zeptali jsme se pana Jaroslava Beneše, jak vznikla tato myšlenka. Já jsem kdysi po revoluci se zúčastnil takové akce tady v sousedním Rakousku v Šatenberku a viděl jsem tam takovou akci, že prostě měli otevřete všichni sklepy a jenom na dveřích měli napsaný prostě počet odrůd, které vystavují a ty lidé zaplatili určité vstupné a chodili od sklepa ke sklepu a chutnali vín a tak mě taková myšlenka napadla. A potom jsme to přenesli samozřejmě do Hrušek a abych řekl, že Hrušky patří mezi průkopníky této akce. A myslím si, že víc ročníků jako na Jižní Moravě asi málo kdo má, jako, takže to bylo počátek této akce. Jako. Asi myslím, že je to prospěšné všude. Důležité je prostě pro toho milovníka toho vína styk s tím hospodářem nebo s tím vinohradem, s tím vinohradníkem, který prostě osobitý přístup má k tomu a dokáže jim k tomu jako vnímat. Pozvání opět přijala cymbálová muzika z Výhonku z Opavska. Naše cymbálová muzika vlastně funguje od roku 1958, takže příští rok budeme mít 60 let. Jedná se de facto o čistě mužské uskupení, kde chlapi přišli na sever Moravy v rámci pracovních umístěnek, takže každý z nich má de facto jiný kroj. No a já jim šefuju asi 2 roky. Členů máme asi 27, ale muzikanti hrají ve 2 až ve 3 různých cymbálových muzikách, takže se to tak jako různě prolíná. A nejmladší náš člen má 16 let a nejstarší bude mít příští rok 90. Jsem ráda, že jsme mohli tady do Hrušek přijet, už jsme tady byli minulý rok, takže jsme zde podruhé, velmi si toho vážíme a je to pro nás vlastně taková zase výjimečná událost. Otevřenými sklepy v Hruškách se přišli inspirovat i vinaři z Moravského Písku. My jsme přijeli z Moravského Písku a Hrušky, jakože je to poblíž železnice a tak se nám líbí, jakože cesta je přímá, odvoz je také přímý, takže se nám to líbí. Jsme vinaři z Moravského Písku, máme takové malé sdružení a myslím si, jako chceme poznat, jak to dělají v jiných oblastech. Získali jste tady nějakou inspiraci? No, získali jsme inspiraci, je to hodně podobné, co děláme my, ale určité zkušenosti těch vinařů. Nám se líbilo to, že ti vinaři nás pozvali dolů, že nám ukázali výrobu vína, všechno, takže nebyly to jenom otevřené sklepy, ale bylo to přímo do té výrobny, přímo jsme šli za těma vinařema a oni nám získávali, předávali na své zkušenosti a my jsme prostě jenom se utvrzovali v tom, co děláme my. Takže spolupráce mezi vinaři funguje a vy jste s ním spokojen?
Určitě je to, já si myslím, že celosvětové. My jako vinaři regionální, kteří jsme takový malí, a kdy spíš se obáváme o to, co s námi bude do budoucna, protože ty legislativní úkony, které máme dělat, se na nás stahují, neustále nás nějakým způsobem svazují. Jo? A my chceme, aby prostě lidé kolem nás si uvědomili, že to děláme jenom, dá se říct tak folklorně, jako, že se chceme jako prosadit ne jako ti, kteří získávají nějaký zisk, ale kteří předávají lidem jako dobré víno, požitek, folklor a tak dále. A to je přesně cílem otevřených sklepů. Přiblížit se návštěvníkům, milovníkům vína a ukázat, že víno je pro vinaře posvátný mok, je vyráběno s láskou a naléváno od srdce.